tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i na Amazonu nebo iTunes. A, je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a PNVNY já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která Ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu. A ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout. A ta rada zvnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. milí nosiči hadů, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já tady už míchám karty, máme samozřejmě předmíchaný a podíváme se na to, co vás čeká v letních měsících. Já jsem už napjatý jak struna, protože mě vlastně všechny výklady do posud tak jako víceméně překvapily tím, co všechno sdělovali, tak uvidíme, jak to bude u vás. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tohle to je zajímavé z toho úhlu pohledu, a že tady máme dvě kamarádky. Byť to je karta poustevníka a eso kalichu, ale obě obsahují joní, tak mě chodí dvě kamarádky, které vyřadí ze hry Někoho třetího formou nějakého podvodu. Staví se tady naproti sebe princip spravedlnosti a podvodu. Je to vlastně vyřazení ze hry jedné z účastnic zájezdu, když to takhle řeknu. A pak je tady ještě nějaký muž vedle toho všeho, který se tím ohromně baví. A vlastně si užívá klidu, který mu to dává. No tak holky se zabavěj a já si tady můžu dělat, co chci. Zároveň tyhle ty dvě karty z jiného úhlu pohledu pro mě představují lesbický pár, který má nějaké rozepře. Chodí mi, že jedna z žen tady může mít mimosvazkový poměr což se může ukázat. A pozor, může to být s mužem. Takže tadyhle jsou tyhle ty dvě linie v těch kartách. Jinak ústřední kartou máme královnu mečů, tedy že ten červenec se mi zdá a si budete pro sebe věci schrnovat, budete se oprošťovat od těch minulých věcí. Půjdete do boje, do boje za spravedlnost. Meč spravedlnosti se kříží s mečem královny mečů. A vyvstávat na povrch bude všechno nepravdivé, lživé, co jsem si myslel o sobě, o světě, o druhých, o tom, jak to funguje, nefunguje. Je to také postavení se za pravdu. Není už možné popírat tu lež. No a když se na to podívám ještě z jiného úhlu pohledu, tak je tady osamocení. Které mohu rozbít ve společnosti, mohu se zamilovat, ale mohu se také zamilovat do někoho nepravého. Láska zaslepí moje oči, a byť si myslím, že všechno je v pořádku, je to úplně jinak. Pak mě tady pořád tlačí na oči tyhle dvě karty. Esoholí a síla. Muž, který prosazuje svoji sílu, zneužívá své schopnosti, tváří se, že dělá věci správně, ale vlastně naopak dělá jenom ty černé věci. A celé to je skryté, takže to je schované před mým zraky. Já to nevidím, ale v určitý moment budu muset pozvednout meč pravdy a postavit se tomu, co ten druhý dělá. A zároveň mi přijde, že ta spravedlnost tady otevíráme mé zaslepené oči, a já už nemůžu dělat, že tyto věci se nedějí. Hmm. Uvolnění emocí tady ještě nevnímám. Když se překleneme do srpna, tak je tady pomyslené vítězství pomyslné vítězství a v nějakém vztahu. Říkám v nějakém. Protože mám dojem, jako kdyby ty karty najednou hovořily o úplně jiném příběhu, o úplně jiných lidech mimochodem. Máme tady krále mincí a rytíře kalichů, což mi zase odkazuje jako ke stejnopohlavnímu páru, nicméně s věkovým rozdílem. Kde je, řekněme, akcentovaná sexualita. A nicméně, protože to je obecný výklad, můžeme toto vnímat jako mužskou a ženskou energii, kde dominuje ta mužská, ta vítězná, kterou ale má za zády ta ženská energie. Tedy, když jsem se postavila za svoji pravdu, tak to najednou začalo všechno fungovat. Tak najednou začal ten druhý vyšlapovat. Porovnal si finance, a teď se jenom čeká, jak to všechno dopadne. Já teda nedělám, že jsem z toho nadšená, ale vím, že to je teď pod ochranou a že to bude dobrý. Ale nebudu tady dělat, že jsem spokojená s tím, jak se choval, s tím, jaký stanovisko zaujmu, s tím, co dělal. A chvíli jsem šťastná, zvlášť když nejsem s ním a když jsem s ním, tak jsem rozmrzela. To je způsob, jakým spravuju celou tu svoji situaci, můj nástroj je meč, kterým rozlišu pravdu od lži. Takže se zdá, že a vy uvolníte emoce k, m, stranou k partnerovi, které budou nepříjemné, konfrontující, m, které se budou stavit na stranu pravdy, budete šmahem odsuzovat odsuzovat tu lež, budete čistit tu situaci, a nebudete se snažit být zářivý, usmívavý, milý na partnera, když dělá věci, které dělat nemá, necháte ho pocítit nějaké důsledky a to vlastně pročistí ten vzduch. Takže to jsou energie léta pro vás, hadonoši. Ještě mi chodí, že z nějakého úhlu pohledu tady do toho mohou být zapojené děti. Jo, že uh, jde tady především o dítě. Dítě, které se konfrontuje se světem dospělých, mi chodí říct. V případě pohlavního páru chybějící element dítěte, který by něco přirozeně uh, čistil. Jo. Takže potom by ty rozepře mohly být i z chybějícího smyslu toho vztahu, který je třeba objevit, aby tam nebyla rozmrzelost. Tak, duchovní princip. Krása. Takže také nám tady nepadá poprvé. A chodí mi pod tím vším, co jsem říkal, že to může být samozřejmě i za tím vším, za tou lží skryta nějaká nevěra, která je zpětá čistě jenom se a symbolem krásy, jakože se někdo nechal zlákat krásnou ženou, krásnou, krásným mužem, tím tělem, ale vlastně je tam odsuzování toho partnera, jako, který tam stojí, a vlastně jako kdyby nebyl dostatečně krásný pro toho, s kým žije. Takže tam je málo té akceptace, málo toho přijetí, takže je potřeba hodně vtáhnout do té pozemské reality to vnímání božského těla takové, jaké je. A pokud to tam nebude, tak to bude přirozeně dělat tuhle tu energii, o které jsem hovořil, takovou tu lživou. Je to tak. Je to takové propojené. Všim. se všechno se vším mi chodí. Všechno se vším. A já musím začít od sebe. Přijmout sám sebe. Protože partner to pak cejtí, když já nepřijímám sebe. To znáte, máte. Tady máme to božské tělo, které je hodně kypré, takže znáte lidi, kteří jsou kypří, ale zároveň. Máte z nich dojem, že jsou hodně sebevědomí a že hodně milují svoje tělo a vy nemáte problém s tím jejich tělem. A pak jsou lidé, kteří jsou kypří, ale vlastně, když se na ně podíváte, tak vidíte, jak s tím tělem nejsou v souladu, jak prostě ho odsuzují. A klíčem není teď ta změna toho fyzického těla, klíčem je přijetí toho svého fyzického těla. Takže já potřebuji akceptovat všechno, co se týká kolem mého těla, partnerova těla. A pak se něco změní. Tři nevyžádané rady. Z čeho máš těžkou hlavu? Proč? No možná taky z ničeho. Možná nad spousty věcmi přemýšlíte a teď bude ten čas vzít ten meč pravdy a začít konat. S někým zápasíš, ale ten druhý to není. Můžete zápasit čistě třeba jenom s nějakým principem. Stouží. A proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Podle těch dvou posledních karet mám teď dojem, že celé to může být obrácené na ruby. Vy můžete být ti, kteří mlží, lžou, zápasí s tím druhým, odsuzují toho druhého, sami trošičku jako snižujete sebe nebo toho druhého. Takže, protože to je obecný výklad, zhodnoťte sami sebe upřímně, pak zhodnoťte upřímně i svého partnera nebo toho, kdo žije s vámi pospolu a uvolněte se do krásy. To by mohlo pomoct. No, a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.